teď. Tak jo, takže my vás zdravíme u natáčení úplně jiné mapy, než jsme natáčeli předtím, ale to pokud jsem nebyl líný, už jsem na to udělal video. Takže měli jsme začít tamhle na souši, jakože, akorát že jak vidíte, tak ono chčije. No, takže jako tam do nás hnedka šlo plno hajzlů, tak jsme doplavali sem a jeden creeper šel za náma tady, no. To je všechno, co bych chtěl říct. Teďka jsme doplavili tady nějaký vrak lodní. Asi. Na bezpečí a já ho jdu hezky rychle pokoumat. Co, tak jdu za tebou. Co v něm je tady jako, o, světlo, truhla a je v něm takových věcí! Já to všechno poberu. Počkej, rychle tady udělej ten vzduch. Počkej, jak? Nevím, nějak. Wow, já se utopím. Rychle vyplav nahoru. Já jsem chuj. Ono se dá udělat to. Wow. Takže no, vlastně řeknu, co mám, hej, řeknu, co mám, ano. Jo, ještě jedna nemilá věc, to je hardcore tohle. No, dobře. To je hodně špatné. Takže, mám pírko, jeden meloun, jedno maso, tady čapicu, 4 pavučinky, dřevo, 10 těch lektvarů na XP, super. Meč a 24 těch z těch šutrových chujovin. Tak počkej, tak vykutáme nějaké dřevo, ne? No, to bych chtěl. Dáme si sekírku a... Počkej, já zničím tady tohleto. Ty ploty znič, do prdele, protože ono se dají bugovat, že uděláš bublinu vzduchu jako z nich. Jo, to počkej, už tam jdu teda. Jo, tak počkej, tak jdem rychle a uděláme tam bublinu vzduchu. Ne! No dobrý, počkej, já to hodím takhle pod to. To jde! Počkej. Ne, nadechl jsem si. Jo, dobrý. Jo, tak počkej. Tak já to tady ještě zničím takhle. Trošku nevyšlo. Já vezmu tu trůlu. Ty to nižím 100 let, ty vole. No právě, vole. Nebude lepší... Tak, zničil jsem. Tady pod to rychle... Počkej, já to hodím takhle tady na to. Ale ještě tohle zničíme. A je hodíme tohle to. To se fakt zničí strašně dlouho, ty jo. Já už to budu mít za chvilku zničené. Třeba... Teď už to bude... Mělo by být. Já ti pomůžu. Jo, tak a hodím to rychle na to, tak a tady se můžeme hezky takhle. Dobré, ale stejně vyhovat. Jako tím, jako to, ani toho dřeva taky no co? Jdem do podpalubí, ale já se udusím, tam nic, jo je tam truhla, takže potřebujeme další dvě ty. Tak, to zkoušíš jako zadržovat dech? Tak já to pak zkusím taky jako, že? Chcipám. Neumírej, vol. Co tam děláš? Teplaky. Ty jsi hodat... A co teď? Co se stalo? Leave server. Jo, Takže, počkej. A může se napojit? Ne. Banet. Počkej, já tě vymažu z banlistu. Ty vole. Počkej, banet players. Jo, Brian Andy. Pane, chci mě odbanovat. Forever dead in hardcore. Tak počkej, já tě takhle všechno vymažu z toho, save a zkus se teďka napojit. Ne, furt nic. Hej, ty vole. My nemůžeme umřít. Ty v prdeli. Jo, banet IP ještě, tady je zabanované IP tvoje. Tak zkus se teďka připojit. Nic, furt. Jak to? To je v píči. Počkej. Nejde to nějak nastavit. Help. A jo, tady je ban. A ono se tam... jako dá nějak unban dát. Jo, nechci stáhnout radši tu třeba to Bčko, Cčko, kde není hardcore. Všude je hardcore, na Ečku není hardcore. Ale já bych chtěl hardcore, ale jelikož, ale byl by to fakt hardcore. No právě, víš jak, kdyby tam byla nějaká... Počkej, tak já přesně teďka nahrám. Jo, takže jsme tu znova, po menším failu s tím výtečím. S Brianem, no prostě jsem to utopil. Takže teďka začínáme od znovu, ale to bylo jen takové ponaučení, jak řekl jo, no. Brian. Odteď už, jak mě chcípneme, tak... Prostě definitivně konec. Konec série, šluz a bohužel budete muset počkat na další mapu, nebo nevím. No, na další mapu, no, spíš. Tak jo, takže počkej, já bych tady něčil hodně ty ploty, ať máme tam kde dýchat.
No, no. Tak. Já zatím potěžím tady tu... Co? Ten stojan, nebo jak se tomu říká? Sto... Jo, jo, jo. Víš co? No, no. Stožár. Stožár. Ach, ano, ano. Takže počkej, tady zničím plot. Prdele, to byl můj počkej, plot. Počkej, hoď mi ten plot, ty jsi ho sebral. Jo. Take it. Tak. Tak a ty tam dolů nechoď hlavně, ty by si to měl. Dobře, mami. Dobré, som back. Tak, poberu tuhle... Trhlu. Tak, jdu rychle dolů. Hej, děkuji za dřevo. Jinak, tady tato mapa se jmenuje Eymorele Tamir. Je to cigánská mapa, nebo ne, romská. Doporučil na mě Lukáš Korekords, takže... Letamir. Letamir. Že to jeho bratranec to udělal, nebo co? Cigánská mapa Letamir. Tak, já už jsem probral všechny truhly. Já mám 12 dřeva. Já mám... dost bordelu. Ale mám akorát na nějaký barák třeba, abychom si udělali třeba. Jinak tahle mapa, co jsme tak viděli, což ještě, no vlastně to je jedno úplně, to nemusíte vědět, ale prostě víme, že tam ostrov je jakoby ostrov. Nebo prostě tam pevně na ostrov. Tam ostrov je jakoby ostrov. Tady prostě budeme žít na ostrově asi. Ano, ano, byla k tomu přibalená jakože PNG nebo JPG nebo BMP nebo cokoliv. S obrázkem mapy, jak to vypadá. Ale bylo tam nic, prostě jenom fakt obrázek té mapy a spawn asi. A nebo ten křížek byl možná tady tohle. Asi jo. Já tady udělám... takhle souš, co říkáš, aby budem tady bydlet třeba. Tak zatím jenom tak dočasně. No, no, no. Víš, tak pak se přestěhujem tam. Tak, já jsem tu naházel takhle sandstone zatím. Ty jsem pak naházel to dřevo na podlahu, ať máme. Okej. Okay. Čeka, můžu si dělat tohle dvojitý? Jo, můžu. No prdě, tak to mě zničí. Tím šetři trošku. No, to nemůžu už zničit, no hajzl. A tak, jedno. Nevadí. Čeka, já jsem si nechal něco na to, na crafting table. To já mám. To já mám. Máš? Dobře, já tak máme dva, no. Puf. Aha. Nevadí. Tak. Ta voda tyhle... mě tu jebe, takže počkej. Letamir. Hlavně, že máme dva. Jasně. Tak jo, takže to je dobrý začátek. No, lepší než ten předtím. Ano, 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 dal by se tak říct. Takže co teď? Počkat, jestli přestane chcát nebo tam nějak naskákat a... Jo no, jako tam jo, už na ostrov. No, počkej, potřebuji vytočit. Chce zase jít tam tu další truhlu? Čum na mě. Wow, to plak... A čepica! Počkej, já ti něco naházím, jo? No, tohle, no. Tohle... Hej! Tohle, tohle... Potom ti naházím 5 těchto z těch expicích flašek. Oh. Abych já měl taky 5. Alkohol. Potom 12 třeba tohodle. Pojď si. 12 toho. 12 toho. Takhle. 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 A je to na polovinu. Dobré. Já mám ještě melon, ten týka sežeru. A konec. Mám ještě maso. Ty expisy vlastně můžu... Wow. Si můžu dát už teď, stejně když chcípnu, tak... No, já se budu šetřit třeba. A to je jedno víceméně. Tak, teď... Že tam je dole ta truhla, kde jsem skápal kvůli ní. Tam jsem byl, tam byly tepláky, že? Tak, jo vlastně jo. A není tu ještě něco? Někde? Nevím, ale to dokoumat. Nic nevidím. Vypadá, že ne. Nic nevidím, jdu nahoru. Nic, fakt. Chceme prostě počkat až, posrat, počkat až nechce, no. Jak to nemá cenu pochodit. Já tam jdu tak. A tak jo, tak počkej, ale chtěl by to tu nějak ty věci nechat. Tak to je jedno, když umřeš, tak... tak ty věci tady z té lodě můžu zničit, jo? No asi jo. Uděláme z toho truhlu, naházíme to tam a jdem. Tak. Tak vlastně, jestli tam půjdem už teď, tak počkej, já si vezmu nějaké dřevo, udělám si aspoň nějaký meč, ty máš železný, že? Ne, šutrový. Šutrový, tak já si udělám dřevěný, aspoň něco. Mám on zabije, nebudu, já se budu vyhejbal obloukem.
No to já taky, ale... Potřebuji 8 dřeva. Kurde. Si pojď tady natěžit. To tady rozbijem, tak stejně půjdem teďka pryč nás. To je pravda. A tak bychom mohli vzít sebou potom, že jo? Do baráku. Tak, dobré. Já už mám na truhlu. Ne, já jsem si pojď sem workbench, pojď sem workbench. Kde? No někam. Já jsem si to googl. What? Ne, tak, dobré. Dobré, tak já udělám truhlu a necháme si tady naše poklady. Tak, je tady na vrcholek. Tak, já si tam vezmu jenom tohle, tohle nechám. Když tak si vezmu tohle, kdyby se potřeboval zastavit a kompas, aby jsme se nestratili. A maso. Tak, dobré, tak já mám meč a můžem teda vyrazit. Jo. Ale no, ty věci tam stejně jsou zbytečné nechovat. Víš, no, jak? Pak se pro ně když tak vrátíme. Tak dobře. Počkej, můžu se tady pod tím nadechnout? Aha, to jsme se mohli nechat nadechovat pod tím. No, a, to je jedno. Ano. Hej, tam je ten, víš co, Victory Monument. Přesně. Ne, to není, Victory bude asi spíš ten jenom. Nějaká napověda, pravidla. No přesně, pravidla, tak. Já jsem si mohl vzpomenout, jak se... Hej, ty nějak blbě slyšen, nebo nějak mikrák daleko od sebe, no? Dobrý? Jo, už je to lepšejší. Pravidlo. Hej, ale teďka tu nikdo není. Krávy. Ty bych měl zabít, co? No nic, tak já vám to ukážu. Welcome to blablabla. Letamir. To je spíš jak nějaký takový to... Hej, přestalo pršet! Tak, Rules. Find and complete the victory. Chápem. Useless. Easy. Never peaceful. Ty vole, jak to asi můžu měnit, ty vole. Tak možná to jde nějak. Do not leave the map. No dobré, to nebudu. Find nasne. Survive. Chápu. You may craft. Chápu. Jo, můžu vycraftit ten železnej na Victory Monument, tak. You may use spider things to wool for non-VM uses. Chlapu, takže třeba postel a tak. Ty zatím si to nějak tady proč tě jdu zabít krávy. Tak pojďte vy svině. Toto je moje první kontinentální mapa. Je to spíš o přežití a prozkoumování. Share of dungeons, že jsou tu dungeony. Speciálně poděkování nějakému Kamimu. Kami. Nějaký další tvůj... Lukáškov bratranec, ne? Asi jo, to je celá rodina, vole. Jestli tvůj kamarád hraje variantu A, měl bych zkusit B nebo C. My jsme frajeři a jedeme D. Ne, asi hardcore. Hard. Jedeme, ten hardcore musíme dát. Většina chest a spawnerů jsou rozhazené prostě jako náhodně. To nevím. Nevím. Rozdíl verze, to je o verzích něco. Tak. Jo, to je něco o verzích, takže tak, no, to je všechno. Pojď. Měli bychom nabrat hlavně i hlínu, jakože. Dobré, tak počkej, uděláme si nějaké základní nástroje. Máš workbench sebou, že? Jo. Ale nemáme dřevo. Ale máme. Tak dávaj. Počkej. Já jsem teď všechno hodil do truhy. O, moje. Hej, ale začíná noc. Pat? Hej, tak to je v prdeli, ty vole. Tak počkej, já mám nějaké cihly, hej, tak tamhle z toho si uděláme jednu stěnu, jakoby, stáme z těch nápovědy. Beru tady crafting table. Jo. Tak. Tady takhle naházím. Ne. Tak. No ale stejně nemáme postele. To je fuk, tak budem žít, no to je pravda. Já jdu rychle jdu na nějakou ovcu. Já už jsem zabil 3 ovce, takže zabít 3 ovce, rychle. Jdem najít 3 ovce, rychle. A tu je další. Oni nic nedělají. No. Jedno, hit of clay tady. Tak. Ne, už jsou tady ty mrtvý. Do hajzu. Rychle zabij ovci. Ještě jednu hlubu. Jo no. A máme dřevo vůbec jako? No něco jo. Ovce, ne, slepice, ne. Tak na co se jdem zpátky, tohle už asi moc. Jo. Tyhle už se nám tam spawnul zombik tady. Jedna vlna prostě mi chybí. Myslím, že budeme muset jít na loď. Asi jo no. Hejme. Prostě hejme. Prostě jedna ovce chybí. Tak umři zombik. Tak. Tady to máme velký dům, co? Hej, bacha, ty cestou zpátky to budeš mít trošku jakože hardcore. Jdu. Hlavně ty koslivci, musím dát bacha na ně.
A to tady nějak pomalu zastavím, ať aspoň máme nějaký barák, ty vole. Dobre, už jdu. Bacha, zombík za tebou. Zadu, Slenderman, zadu. Nečum na mě, čum tě do ksichtu, co uděláš? Zastav, ne takhle, ne, spíš jako tady, ať to je takhle, takhle rovně. Tak počkej, uděláme toto. No, takhle. A ještě tady dvě. Tak. Wow, tam je zadu, tam. Počkej. Umři. Tak, dobré. Já nemůžu hlavně řvát, to mě sere. Počkej, tak to tady zastav. Jak? Jako třeba takhle, ne? No. Tak. Prokupávat nebo? Jo, to by šlo. Každý někam jinam, ne? Ať je to trošku. Počkej, tak. Já třeba sem, tady tím směrem. Tak jo, já tady počkej. Takhle jako pod náš barák směrem. Tak a to budu podkopávat stylem, jestli tady bude furt písek, tak je to v hajzlu. Je tam furt ten písek, nebo ne? Já nevím, tyjo. Počkej, to se kou... Ne, je tam pak šutr, ale to mi je hovno platně, já nemám krumpáč. Si ho udělej, máš dřevo? Ne. Nebo počkej, jo, mám tři. Tež, tak počkej, udělám si taky. Hop. Ale chci pám hladem, tyjo. Já ne. Já mám dvě masa, ale ty si potřebuji ohřat. Tak budu muset sníst. Já mám tři masa, no. To máš fuk, to sežer tak, jak to je. Tak, já si můžu udělat maximálně lopatu, hele. Doháje. No. To je v prdeli. Počkej, se kouknu, jak to tam vypadá s tím dřevem. Asi špatně, no. Tak to je hodně těžké. Ty dřevo, ano. Jednu tíčku, je stejně neudělám. Krumpáč. To, tak ty jsi ze mě udělat lopatu, nebo... To je v píči. No, to jo teda. Tak budu říkat. A nebo udělám sebevraženou misi. No, ale to dopadne špatně, když umřeš, jak. Že prostě moje ponaučení ti nestačilo. Stačilo. No vidíš. Že to... poběžíme jako úplně někam do hajzlu daleko a... Prostě poběžím, dokud nechcípnu. To je blbost, hrozná. A to je. Takže... No hajzu, my jsme si úplně zničili ten barák. No právě. Lukášku, děláš blbé mapy. Lukášku dojebal. Tak máme aspoň písek, no kdy už teda nic. Tady mám platný. Já mám platný jako písek normálně, ty. Já jsem... Ne? Hej, Gregl, jdem dolů. Tak jo. Ne. Nemáme kamí. To prdele, dobrý. Tady počkejte, by to... Hej, ale... Technicky, no. Teoreticky bysme to proběhnout někam mohli, ale... Máme písek, takže si barak někde můžem postavit. No, tak já pak. Beru workbench a jdem. Dobre, nebudu tu stát. Bylo by to takové nudné. Musíme tu dělat akční. Tak jo, tak... Let's go. Let's go. Tak, ale doufám, že... A mi za chvilku dojde hlad, tyjo. No tak to je prdělí. A nebudu ne, mít... Au. Tyjo, ne, to špatný napad. Běž zpátky. Já někam doběhnu. Creeper, pryč. Já někam doběhnu, hele. Tak ahoj zlato, někdy jindy. To byl hodně blbej nápad. A Creeper se blíží ke mně, tyhle. Už jsem doma, ale tyhle si mi tu vleze. Já jsem, hej, tady všude úplná pustina. Hej, tady jsou ty meme. Meme? Control face tam, prosím. Já říkal mi, jako že mi. Ovce. Hej, tady je nějaká šutrová díra a mrtě uhlí. Hej, tak vem. Hej, stromy, mám stromy, našel jsem stromy, nemáme dřevo. Ale našel jsem stromy, úplně mrtě stromů. Super, takže asi sem doběhneš také, co? Bum. Dobré. Hej, doběhneš sem též, co? Jo? Okay. Já mám hlad. Tak počkej, tak já tady zabiju ovcu, tak mám tu. A vrát se zpátky a vyspíme se a bude tu cajk. Tak počkej, já vezmu mrtě to dřevo. Kripři. Ok, kurva, tady 3, 4. Wow. Jak se dostanu dom, hele? No domů ani nechoď, vole. A já, co mám dělat? Já nevím. Jednou za mnou prostě taková armada creeperů, vole. Jsi 4 creepři. Teď mi kolem hlavy plo... Hej, uhlí. Teď mi kolem hlavy plo... Uhlí.
To je fakt Lukáškova mapa. Tak já jdu. Wow, ne, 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 ne. Ty vole, jsem někde spadl a mám 2,5 srdíčka a jsem někde v jeskyni. Prostě dole, někde úplně dolů jsem spadl. Prosím, pojď sem. Já jsem teďka na stromech, já jsem Tarzan, já nemůžu. Kolem, to prdele, tady prostě musím být a vidu, tak kousne mi komar a umírám. Prdele. Tak asi tady stavím obednění, ty vole. A ten, ty vole, tam na tu díru prostě ten pavouk, vole. Jestli spadne sem, tak cípám. Tak, já mám opevnění tady udělané z písku, vole, na 3 kostičky. O prdele, to co zatím proskoumám, tady bych měl aspoň... Jo, mám kuře! Já mám kuře, mám mrtěma ze zombíku, ale to mě ohangruje. To je na hovno. Hlavně, že mám, ty vole, kytící. Hej, já si žral to, maso zombíka a to. A neotravilo mě to. Jo, tak tam je nějaká šance. No, nějaká malinká ta. No nic, já zničím strom, ať mám... Tak jdu proskoumovat, nebo ne, nejdu, já se bojím. pojď sem už, pomoct. Já už půjdu, počkej. Hlavně mě nenajdeš asi. No, půjdu do baráku, tam tě nějak najdu. No, běž do baráku a potom běž jakoby... Uvidíš tam prostě takový okay, úlí, no. Let's go! Mě se trošku rozedním aspoň. Za chvilku. Au, bude! Au. Flakl mě tady pavouk za 1,5 srdce, ty vole. Ty vole, já se dívím, jsem to přežil. Ty vole, já jsem v prdeli. Ne. Ty vole, mě schodili do jámy, že jo? Mě schodili do jámy, já z těch to jsme jako dva v jámě, vole, jo? No ale tam na mě by mohli úplně šicí pavouci. Hej, svítá. Já si se vrátím a zkoumám se tam na stromeček. Ty vole, uhlí jak nasraného tady, ale se bojím. Do prdě, já jsem stavil o hlínu. Ni. Dochází mi životy. Nedošli. Hej, mě dochází životy a nejenom se doplňuje, co to je. Creeper, Enderman si kam tamhle, Lukáško, do prdele. Ne, už po mě střílí, quickscopy. Ty tři creepři. Počkej, já se tam... Právě to jsou ti tři creepři. Tři creepři. Ti mě zahnali tady až, do kouta. No. Už vidím, jak se svítá, ale... Tak. Přes tu díru, prostě jak tady čumím nahoře. Kde jsi? Prostě běž k baraku, jsi u baraku? Já jsem v něm. No tak prostě vidí ven, teďka jak vyjdeš... Počkej, vidí ven, doleva. Vyjdeš jakoby v toho vchodu a jdi doleva nahoru na takový kopeček, tam uvidíš uhlí. Počkej, na kopeček? Prostě jdi jakoby po té pláži, doleva. Tam by měl být pavouk, ten teďka odešel. Počkej, pavouka tamhle žádno nevidím, takže asi tamhle mám jít, že? No, uvidím... Počkej, asi dám do ruky aspoň dřevo, ať se můžu něčím barikádovat a běžím. Ne, je tady ten kostlivec, do hajzlo, chodí mi nad hlavou tady. Ty vole. Kde jsi? Já ti nemůžu. Prostě v díře, tam je jenom jedna krát jedna, prostě kostička a prostě díra do země. A kde to uhlí? Už jsi u toho uhlí? Jakého uhlí? Ty vole, když vyjdeš z toho baraku, no. Našeho, tak se dáš doleva. Doleva. A pak půjdeš po pláži, jakoby nahoru. Na takový kopeček a tam bys měl vidět uhlí. Takže počká, to tady čeknu, jestli náhodou nemyslíš doprava, protože já nevím, jakým směrem mám čumět, jo. Ty vole. Tak toto je maras, ale. Tady to nebude. Tak počkej, já se nažeru aspoň toho masa ze zombíka. Už je den. Já vidím přes tu díru, já jsem tady asi 20 stíček dole. Vidím přes tu díru, jak tam svítá, ne vole. Akorát nějaký Lukáško tam chodil a teď to odešel plíč. Hej, tady nějaká, ne, to není nikdo. Takže musím jít tamhle někam. A tady maso ze zombíka, to se bude hodit. Když najdeš to uhlí, ono tam creeper, to uhlí. Creeper. Uhlí tam prostě jakoby posazené, prostě není jako v zemi, ale prostě taková kostička uhlí. Hej, tady vybo creeper, maso hlí, ta maso hlína, písek hlína. No to bude asi mě. Tady kostlivcovi sračky to beru. Počkej, já ti dám souřadnice, to bude lepší, ne? Ano. Takže x 248. Ty, jo, to si běžel až tam, ale? Já jsem běžel pryč. Já myslím, že jsi někdo u baráku, jako. A Zetko, já, tak to už vím, kde to uhlí, No, tak tam. Myslím. Tamhle pavouk, ten už mi uprdele. O, ten, ne, quickscoper tady. Uprdele. Když se tě zabije, tak... No právě, že já jsem já se musím zahrabat nějak, ne, musím se tady schovat takhle. Zastav se něčím. Už jsem zastavený. Tak. Vole, tak to je maras. A jsou tu asi bacha, jsou tu tak tři kostlivci nad hlavou, tu mám. Počkej, jakže
246 si říkal X-ko. No 250 tak nějak a 876 Z-ko. To je u té plaži hned. Z-ko kolik? 876. 876, jo, takže já jsem to přeběh. 250X. A 56Y, protože jsem spadl dolů, pe. To je fakt takových 20 kostiček, ty vole. Se dívám, že mi to nehytlo, vole, tak, že by mi to zabilo. To bude v prdeli. Dobře, mi už dochází jídlo, že jo, pomalu. Ty vole, to je akce Z. Tady uhlí, tady uhlí, tady uhlí. No, tak tam někde je ta díra. Už vidím tvoje jméno. Hej, koslivec, koslivec, Ne, já ti jdu zachránit, já ho zabiju. Jo, já jsem se zastavil, jedno v srdě. Já jsem ho zabil, zabil jsem ho. Dičko. Jak mi koukl to kafe. tady jsem prostě... Já to nikoho slyším, bejt, já jdu radši zpátky. On jedu srdíčko, ty vole. Jdem hory. Ale ti jak? Subscribe tu hory. Já prostě já mám písek, ale to stejně nebude stačit asi. Jdem, budem hopsa pod sebou. Kolik máš písku, ty? Já nic. 4. A, tak já mám ještě... Na. Aha. Dřevo, když tak. Toho já mám hodně. Jo. Tak ho když tak využij, to je jedno. Ale máme uhlí aspoň. Jo no. Dobré, já jdu. Aha. Jdu ho. Jdeš do hory. Hory. A subscribe tu dolí. A běž na YouTube. Do prdela, použil vlnu, to nechci. A uvidíš, že pobavím tě. Tak to byla dobre. Akce toto. Ne, zas mi něco hitlo, jo, to je hlad, ty vole. Půl tredička. What? Fuck. Just happened. Opiči. Hej, hlad tady zabijí úplně na... Úplně? To prdele. No tak asi dáme tu lehkou obtížnost, co ty říkáš, nebo spíš jenom mapu, nebo jak chceš, co chceš, jenom mapu nebo to. Nechci hardcore. Okay. To postal já, vole. Takže... Fuck this. Takže, my se s vámi loučíme, já za chvilku umřu taky na hlad. Teda shledanou. Takže moc dlouho jsme tu nepobili. Ta Lukášku mapa je špatná. Nečekal jsem ani, že bychom přežili nějak. A tím se s vámi loučíme. A teď jste nějakou mapu, jako spíš kde nebudem takto hardcore přežívat. Ano. Takže čus.